To je tma. Ale už to je trochu lepší. Zdá tady Starojuda, vítám až úterního videa. Včera jsem to nezvládl. Kdo byl na Facebooku, tak to ví. Ale dneska už jdem na to. Dneska mám jedno takový velký téma. Je to nový kandidát na prezidenta, který mu chci říct nějaký svůj osobní názor, ale ještě než se k tomu dostaneme, tak budu mít takový trošku úvod reflexy minulého videa. Takže jdem na to. Tak jo, včera jsem dvakrát točil a nevyšlo to, tak dneska už to musím dát. Tak to bude spíš takový pokec, nebudu se úplně honit, jo, ale uvidíme. Co pro ní chci říct, tak jakoby nějak zareagovat na to moje předchozí video. Já jsem vlastně takový hodně překvapený a až nadšený z toho, jaký to mělo dopad. Teď už to má asi 2500 views a ještě to furt roste. Jestli to přeleze Kazmu, tak to teda bude dobrý. Taky mě hodně zaujalo, že to je první takovýhle video s větším dosahem, který má víc lajků než dislajků. Jo, takže. A to mě i překvapilo, já jsem totiž ten názor, já jsem věděl, že bude takový jako oboustranný. A tehdy jsem všude v diskuzích viděl, jak všichni hejtujou ty policajty. A když budu jakoby trošku to relativizovat, že to bude jako špatný, ale nakonec jsme se tam vesměs shodli, i když teď už se tam nazbírali názory všeho druhu v komentářích. Téměř na všechno odpovídám, kromě nějakých jakoby keců. Takže jakoby jste se mnou souhlasili, tak to je dobrý, no. Určitě jsem rád, že tohle video už přelezlo to moje druhý nejoblíbenější video z těch novějších videí, když počítám, což bylo Struhovi a Karlosovi, že to bylo takový obič video a zase ten dosah se mě jakoby těšil a byly tam reklamy. Ale jakoby jsem rád, že takovýhle video, který je takový víc jakoby smysluplnější, že měl takovýhle dosah. Nevím, čím to bylo, jak jste to vy diváci našli, ty, který třeba mě nesledujete. Protože já jsem pořádně nevěděl, jak je tam dát titulek a ty klíčové slova, tak aby to šlo vyhledávat, ale ono to asi bylo tím, že nikdo jiný na to moc nic netočil. A nakonec se mi to SEO asi podařilo vyladit, že to skočilo pak do doporučených, protože jsem to asi čtyřikrát měnil ten popisek a různě přidával slova klíčový a tak. Nejvíc jsem se pak přiblížil tomu trendovému videu, aby to mělo podobný klíčový slova, to když se podíváte důkladně, tak to zjistíte. Jo, tohle já řeším docela hodně, jo. Ono to není moc znát, ale řeším. Tak, každopádně mi i přibyli nějaký noví sledovači, takže pokud se na tohle video koukáte, tak vás tady vřele vítám, jsem za to rád. Ale upozorňuji zase, že já točím ty videa různý a hodně točím politiku, jako třeba dneska, tak uvidíte, jak vám to sedne. Ale to jste snad zvážili, když jste dávali ten odběr, že jste třeba koupili na jiný videa. Pokud ne, tak určitě se na ně podívejte. A podívejte se i taky na můj Facebook, a to platí pro všechny. Tam moc zatím sledovačů nemám, no když pár, jo, těch věrných, takže vás všechny zdravím. A na tom Facebooku se dozvíte spoustu věcí, třeba když není zrovna video, tak proč, většinou tam píšu každý den něco. A různý takový zákulisní informace a mám tam nějaký exkluzivní videa, který prostě na YouTube ani nebyly, takže to určitě stojí za to. Mám tam i reakci teďka na to, že Pstruh začal znovu točit a tak. Takže tam se určitě taky mrkněte. Tak jo, to by bylo k tomu úvodu a teď už jdem na toho Fischera. Je, tady svítí sluníčko a jsem konečně vidět, dobrý. To je hrozný počasí. Tak jo. Pavel Fischer, se jmenuje Pavel, ne Jan, to byl zase jiný Fischer, tak ohlásil kandidaturu na prezidenta. A já jsem nejdřív byl jakoby takový v očekávání, když jsem se to dozvěděl, a pak jsem si pustil rozhovor v DVTV a úplně mě spadl kámen ze srdce a jsem jakoby uleven a nadšen, jo, že konečně mám někoho, koho bych i mohl volit, a zatím to furt tak vypadá, i když jsem zjišťoval víc informací. Jo, a nejde o to, kdo ho navrhoval, jo, šmoulo, to je plně jedno, jo, se rozhoduju sám podle sebe. Tak. Zelená. A já jsem se už právě vyjadřoval v tom ohledu, že samozřejmě, že nechci Zemana prezidenta, toho gaunera, burana, lháře a tak. A gauner není, to jsou ty kolem něj. No a teď co jsou ty další kandidáti, a mě žádný z nich prostě nezaujal a byl jsem z toho úplně naštvaný, že kdyby to takhle skončilo, tak prostě já bych to musel hodit tomu prostě Drahošovi nebo někomu, ale bylo by to prostě jenom z takového donucení, protože prostě ani jeden z těch jako tří, o kterých jsem mluvil, jako Drahoš, Horáček a Kubera,
tak prostě to nebylo ono, jo. Ten Drahoš je takový jako humák a neupřímný a takový, když jsem s ním právě dělal ty rozhovory, já se rozhodu hlavně, jak na mě působí ty lidi. U stran ty lídři, anebo ty jednotliví politici třeba, který, ty tváře, který jdou dopředu. A u těch prezidentů to je jenom o těch lidech, takže tam to je ještě víc, takže mě stačí prostě se podívat na rozhovor s nima a poslechnout si, co říkají. A už mám dost jasno, jo, na 90%, jestli jako jo nebo ne. A ten Drahoš byl sympatický z toho jeho profilu. No ale pak byl s ním rozhovor DVTV a on se tam vykrucoval prostě a byl takový úplně studený a prostě nebavilo mě to. Horáček, ten mě ze začátku taky bavil. I ty rozhovory s ním mě bavily, protože měl takový dobrý slovník, nebo jak se vyjadřuje, tak to mě bavilo, ale postupně času se mě tak jakoby znelíbil, protože mě přijde takový jakoby falešnej, jo, nebo takový povrchní, jo, že říká to, co chce, aby bylo. Slyšel vždycky na Twitteru, když tam něco vypustí, takový ty hlášky a myslím si, že ani nemá moc šanci, jo, že prostě neuspěje, protože to není takový mačo, jako je Prahe třeba ten Zeman, jo, nebo tak. Jo, že to je takový prostě chlapeček, jsem tehdy řekl a řeknu to znovu. No a Kubera, ten taky byl takový, ten je sympatický jako lidský ve smyslu, to je něco, jak je lidem sympatický Zeman, jo, že je takový prostě, jo, nebo upřímnej, takový jakoby osobitej a tak, no, charismatický. Ale zase ty Kuberovy názory prostě extrémní jsem tam a tak. A, tak to, toho bych vlastně nějaký volit, jako úplně nechtěl. No a taky tady ten Fischer, no. A s ním byl taky rozhovor DVTV a byl jakoby super a ještě jsem si něco přečet a tak to chci nějak shrnout a proč si myslím, že je dobrý a tak a budu rád za vaše názory, co mi na to řeknete a můžem to rozebrat. Já řeknu i nějaký pak pozitiva, negativa, nějaký jeho kritický místa a uvidíme. Tak už jdem na to Fischera. Co je zač? Ono se to o něm říkalo, jo, že byl jako velvyslanec a že spolupracoval s Havlem. A já jsem tehdy četl nějaký ty rozhovory s Havlem, tak jsem asi o něm jakoby věděl. Ale jinak ho neznám a to se ho zeptali ten Veselovský vtipně. Jako, to si myslíte, kdybychom šli teďka na ulici, kolik lidí prostě bude vědět, kdo je tady Pavel Fischer. A on jako, že to je dobrá otázka. Jo, takže zase tak moc známý není, jo. Ale tak v určitých kruzích určitě je a tak záleží, jak se teďka bude kampaňovat. No. A on byl. On byl hodně v nějak vždycky v tisku a v komunikaci, že byl nějaký zástupce tiskového mluvčího a v nějakém odboru komunikací, zase někde na nějakém biskupství. A pak byl dlouho u toho Hala, kde střídal různý pozice, nakonec tam byl 4 roky ředitel politického odboru, takže tam jakoby hodně fungoval takhle v té administrativě prezidentský, což je podle mě velká výhoda, ještě se k tomu dostaneme. No a nakonec nejdýl působil jako velvyslanec ve Francii a v Monaku, což jsou docela jakoby prestižní místa. Je dokonce tam dostal i nějaký řády v té Francii i v Monaku, takže se tam asi jakoby osvědčil. Jeden ten řád je právě za nějaký rozvoj těch bilaterálních vztahů mezi zeměma. Hele, paní má elektrický kolo, no, tak to ty starší se jim hodí. Jo, a pak na konci ještě po těch velvyslanectvích byl samozřejmě ředitel agentury STEM, což se taky teďka jakoby přetřásá v tom DVTV, taky to bylo vtipný, že jakby se ho ptal ten Veselovský, jaké máte jakoby šance, nebo jaký máte volební potenciál. A on, to se mě ptáte jako analytika nebo prezidentského kandidáta. A on, že teda jako analytika, tak to tam nějak jakoby rozebíral, že záleží na spoustu faktorech a jako prezidentského kandidáta říkal, že má maximální. Jo, že prostě. Pak se ptal, jestli chce být prezident a on, že jo, že by do toho nešel, ano, chci být. To se mi přesně líbí takhle, že to docela upřímně řekl, jo, že se prostě, že to není, že ho nutí někdo jiný, že fakt jakoby do toho chce jít a má k tomu nějaký důvody, jo. Takže to je taky důležitý, aby to byl uvěřitelný a zatím mu věřím, no. Tak, kandiduje teda s podporou senátorů, že získal těch 10 podpisů a prej ho podporují víc těch senátorů. A on to bere jakoby ve velkou výhodu, a že tady zatím nebyl kandidát senátorů. A já jsem, jak jsem si zase dělal rešerši, tak jsem si uvědomil, že jo, nebo jsem našel, že i Kubera má přece podpisy senátorů. A i si poslance chtěl schánět, aby to měl, ale zatím ještě neohlásil tu kandidaturu, že říkal, kdo se ukáže, tak to by mě Kubera, tyjo, kdyby nekandidoval a podpořil Fischera, tak to by bylo hodně hustý. To by mě docela stoupnul, no, jako. Nebo stoupnu, já ho zase tak nějak nepodceňuju, ale já vůbec nevím, jestli jsou prostě vyladěný jako na stejných frekvencích tyhle dvě osoby, no. Takže to je jediný kandidát teda senátoru, asi současný, to má pravdu. A říkal, že to je jakoby obrovská výhoda, že teď jsou ty jakoby ty
že ty, co se uchází o tu podporu těch lidí, tak to je samozřejmě taky dobrý a že si hodně vyzkoušej, jestli tu podporu mají, když získávají těch 50 000 hlasů. Ale prostě my jsme parlamentní demokracie. I když máme přímo voleného prezidenta, tak prostě ten prezident pak musí jednat a spolupracovat s tím parlamentem a senátem. Tak by to měl být někdo, kdo je s těma senátorama jako v souladu nějakým způsobem, že to je jejich přímo kandidát a tím oni dají vlastně podporu. A oni, ty senátoři, jsou trošku smutní, leckdy, že je ta přímá volba prezidenta, ne, že by jakoby přišli o nějakou svoji hračku, ale mají k tomu i třeba sofistikovanější důvody, že se to prostě do toho našeho zřízení nepatří. Ale tak takhle aspoň můžou mít svého kandidáta, a za kterého se fakt můžou postavit a nemusí jakoby podporovat někoho, kdo se naskytne, i když třeba toho Drahoše taky nějakým způsobem jakoby reflektovali. Jo. A tohle, že by byl jejich kandidát. No. A já se k tomu ještě dostanu, ale on je strašně silný i v tom, jakoby, jak fakt byl s tím Havlem spolupracoval a že fungoval v té administrativě a pohyboval se v té politice a v tom velvyslanectví a tak. Jo, že jakoby v tomhle tom je jakoby hodně kvalitní a takovýhle jakoby úctyhodný kandidát, bych až řekl. Možná to je jeho nevýhoda, ale mně se to líbí. Takže jo, takže je to kandidát senátorů. Pak, co se mi hodně líbí, jak chce dělat tu kampaň, jo? To je přesně zase další věc, co já řeším, když se rozhoduju ve volbách. Tak první věc jsou ty lídři a druhá věc jsou to, jak dělají tu kampaň. To samozřejmě neovlivňuje to, jak budou pak vládnout, ale pro mě je to oznámka nějaké jako profesionality a že se umějí orientovat v té politickém divadle, v té hře, jo? Že ta politika, jo? Samozřejmě z jednoho pohledu ji beru vážně nějakým způsobem. Co se bude červená? Ale samozřejmě z druhého pohledu vidím, jaký to je mámení, iluze, hra, tak fraška, jo. Ale prostě je to hra, má nějaký pravidla a když umíte podle těch pravidel hrát, tak si zasloužíte vyhrávat, jo. Takže ta kampaně, ty prase, no. Protože tady jsou nějaký policajti. Jo. Takže tu kampaň, no a že ji jakoby promyslí dobře, samozřejmě na začátku, ale on to už říkal dobře, že on chce právě využít ty senátory. Ve smyslu, že on samozřejmě bude muset objíždět, takže už začal objíždět nebo něco a že musí oslovit ty lidi a když pak mluvil o nějakých tématech Evropské unie, tak si zase smál Veselovský, že si ho představuje, jak tohle říká někde na vesnici nějaký babičce a tak. Tak on prostě no, musí se to vztáhnout těm lidem, co žijou, no, že jako si snad s tím poradí, když hodně pracoval v těch komunikacích, tak mu v tomhle tom věřím, no, to se k tomu ještě dostanu. A on to kam chce dělat tak, že vlastně využije ty senátory a využije to, že jsou zkušený v těch svých regionech. A hlavně, že oni v těch svých regionech vyhráli v této stejné volbě, v přímé volbě. I často proti silným oponentům, třeba nějaký nestraník proti nějakému politikovi. A že on, jakoby ty senátoři, který mu chtějí pomáhat, tak tam s nima pojede a oni mu řeknou, jak v tom regionu by měl vlastně pracovat a pomůžou mu oslovit ty lidi, že tam budou třeba spolu. Tak to je podle mě super nápad. A to může velmi rychle a dobře zapůsobit. Jo. Jakoby, jako nápad mě to zní fakt dobře, nevidím v tom žádný zásadní problém. Akorát to, že neosloví asi všechny senátory, takže neoběde všechny, nebude ve všech regionech takhle silný, ale to by mu nemuselo úplně vadit. Takže jakoby, že tohle má takhle promyšlený a že jakoby přemýšlí nad tou kandidaturou tímhletím způsobem, že i jak, proč oslovil ty, proč je dobrý, že za ty senátory a tak. Jo, tak tohle jsem chtěl v těch tématech, ale to je dobrý, ale mně se líbilo. Jak se postavil vůči tomu Zemanovi, jo? Jak se tam o tom bavili, že Zeman, tak vy chcete, aby byl Zeman, nebo líbilo by se vám, kdyby byl Zeman ještě další 4 roky prezident, a ono tak samozřejmě, že nelíbilo, proto kandiduju, protože chci změnu. A pak hnedka dodal v druhý větě, že prostě, že je hrozný ta prezidentská kancelář, ty lidi, co tam má, jo. To je přesně to, co vždycky byly poučky těch jakoby, různých PR expertů a jak bojovat proti Zemanovi, že se nemá smysl navážet do Zemana. Protože ten všechno pohltí a odkloní a vyreflektuje, on je v tom fakt silný, v tom soupeření. Taky umí tu politickou hru hrát, respekt. To je Okamura, jo, taky na jednu stranu ho nesnáším, že ho nemám rád, ale jakoby, umí v tom chodit taky dobře. No. Takže nemá smysl útočit na Zemana, ale velmi dobře se dá útočit na ty jeho pohunky tam, jo, protože to je prostě ostuda jedna za druhou, že jo. Jo, nejedlej prostě, nikým nezvolený prostě ataše, který prostě vyjednává někde s Putinem, klidně ať si vyjednává, ale to je prostě oficiální, že jo. Jo, nebo minář prostě, který za prachy podporuje prostě firmy, který nám pak dělají ostudu a nemá nikdy tu prověrku a ovčáček prostě, taková ovce prostě přisluhovačská, jenom který
slouží jakoby hlásná trouba prostě těch lží, manipulací a tak, no. Prostě nemám je rád, no. Takže on to taky ten Fischer jakoby zmínil, ale jako relativně korektně a mluvil o tom, že ty lidi, že tam se neví pořádně, co jsou zač a že nejsou nějak oficiálně zvolený a že přímo tam teda zmiňoval ten Kyrgyzstán, že to teda bylo takový divný a tak, no. A že on třeba, co by hnedka věděl, jak sestavit prostě ten prezidentský tým, že přesně už má představu, že třeba ten ředitel té kanceláře, že by měl být nějaký úctyhodný, prostě vážený člověk se silným právnickým vzděláním a tak, jo. Prostě nebe a dudy, jo. Ale ten moment, že nejde do toho Zemana, ale že se opíral o ten tým, protože to jsou fakt, proto ten Zeman se schovává i za ty své lidi, aby na něj nešlo útočit, ale tak na něj nebude útočit, jo. To sice se hraje podle jeho karet, ale aspoň nějakým silným způsobem, takže to je dobrý. Jo. Tak, pak se tam bavili o tom, to je takový trošku na vodě, o těch tématech, jakoby, o kterých chce mluvit a to stejně nebude moc rozhodovat, nebo jakoby asi jo, v nějakých diskuzích. Ale v diskuzích se budou bavit o těch tématech, ale rozhodné spíš, jak budou působit, že? Ale dobře, tak ty témata. Co se mně líbí hodně téma, jak mluvil o té Evropské unii, že prostě on chce řešit tu nízkou podporu v Evropské unii a diskutovat tu dlouhodobou pozici naší republiky, protože my vždycky se ad hoc jako vůči něčemu vymezíme. A teď před volbama něco řešíme nebo neřešíme, ale že by byl nějaký dlouhodobý výhled. Jo, ty lidi, co máme v Evropském parlamentu nebo nějaký vyslanci, tak jsou prostě zoufalí z té naší zahraniční politiky, která je taková ode zdi ke zdi. Jo, že by to chtělo jakoby nějaký směr a on přímo řeší ten Fischer právě tu Evropskou unii a právě třeba tu situaci zajímavou, o který se samozřejmě mluvilo a ví se to o ní, ale vůbec to není ve veřejné diskuzi. Že prostě my teď nadáváme na Evropskou unii a přitom ještě z ní dostáváme prachy, sice přes ty pochybný a divný dotace. Ale aspoň něco, ale pak přijde čas, jestli v té unii zůstaneme, což doufám, že jo, tak budeme jenom platit, jo, anebo když už tam jsou budou nějaký peníze, tak to bude nějaký minimálnější formě v rámci nějakých těch fondů, třeba co navrhuje Macron, jo, ale pak už budeme čistě platit, tak jak to s tou podporou pak bude dál, to je potřeba tohle minimálně otevřít. A jak to tam přímo řek, na tuhle situaci se musíme politicky připravit. Jo, prostě to takhle vydiskutovat, aby ty politici jakoby to měli o tom mluvit, aby oni o tom byli přesvědčení a tak. Takže teda má to téma tu kancelář prezidentskou, ale to jsem zmiňoval. Pak se optali samozřejmě na uprchlíky, to jsem někde vyčetl v Lidovkách na netu. Tak to je jakoby dobrý, to musí jako zmiňovat. Tak je dobrý, že tam je docela dost přísnej, ale zase tak pěkně kultivovaně, jo, to se mi líbí, já s tím souhlasím, že jakoby že některý ty rysy tý uprchlický vlny vypadá jak zlatá horečka, že to se mu rozhodně nelíbí a kvóty, že nejsou v řešení a že to musí si přísně posuzovat ty žadatelé o azyl ještě mimo naše hranice a tak a to je dobrý, ne? Takže to je taková povinná výbava teďka kohokoliv, kdo někdy kandiduje, to je největší téma. A pak ještě zmiňoval, že o tom nikdo nemluví a to zase mu Veselovský trochu vytýkal, ale asi má pravdu v tom, jak o tom chce mluvit. Téma rozvoje venkova a budoucnosti venkova, protože to sice třeba řeší jako Lidovci docela, ale zase to jsou ty čtyřletý období, jak prezidenty, jak i na 5 let. No. Ale právě to souvisí s tím rozvojem v rámci té Evropské unie a dotace zemědělský a tak. A ten život na venkově, jak je důležitý, no, tak jestli to je dobrý, že má tohle téma a to může vytáhnout na vesnici, kde bydlí 20 obyvatel, že? A nějakým způsobem jakoby tam rezonovat. Takže proto možná to vytáhne. A on právě, jak je dobrý v té komunikaci a byl jako tiskový mluvčí, tak on přesně ví, co má říkat, že jo, si myslím. Takže proto si připravil jenom nějaký základní sadu témat, o kterých bude mluvit. Nemá smysl být jakoby rozkročený do všeho. A to bude tak jako pěkně opakovat a bude to vyšperkovávat a pak si přibere nějaký další téma, když bude potřeba. Nebude toho mít moc, aby nemohl být takový ostřelovaný. Já prostě jakoby v tomhle mu věřím, že jakoby má fakt velkou sílu v té budoucí kampani. Ale to už můžeme přejít k tomu, jakoby k těm pozitivám a negativám. Ty vole, to už je zase dlouhý, no, sorry. Tak jdeme na to. A tak to už jdeme stručně, teďka jenom nějaký potenciální problémy a pozitiva, které by mu mohly pomoct. Tak, problém číslo jedna se řešilo, jestli nenastoupil jakoby pozdě. Což vlastně problém není, protože není později, kdyby nastoupil ještě o dost později, tak to je jedno a stejně budou nejdřív ty parlamentní volby, vůbec se to neřeší. Ten nástup může být jakoby raketový, jo, takže v pohodě. Podle mě největší problém, co teď jakoby vidím u něj, je, že to je prostě Havlovec, že opravdu láska, dá se říct. Ale on se vůbec na to neodkazuje, on se to o něm ví, ale že by o tom nějak jakoby mluvil. On spíš mluví o tom, že má zkušenosti z té prezidentské kanceláře a to je jakoby dobrá věc, jo.
to musí uznat i sebevětší jakoby hejter. Ale jakoby prostě s dělacím Havlem, no a Havel má v určitým okruhu naší společnosti fakt jako je to démon takovej, což nikdy nepochopím, ale takže to může být jakoby problém a dá se skrz to na něj utočit. A pak další věc je, že je právě takový, jakoby, že není takový jakoby lidovej, že je takový až intelektuální a tak. Ale to záleží, jak bude mluvit. Zatím mluvil docela jakoby v pohodě, jo. Ale to je problém i třeba toho Drahoše, jo, který je taky prostě z té akademické sféry a to nemusí zafungovat úplně všude. Takže to jsou ty problémy, co vidím, jestli vidíte nějaký další, tak mi je napište do komentářů. A ty pozitiva, který mám, já už jsem o hodně z nich mluvil, tak to spíš jen shrnu. Tady mám první tu komunikaci napsanou. A ne komunikaci, že je dobrý rétor, nebo že dobře mluví, to asi taky, ale že prostě má i tu metakomunikaci, že ví, jako co má říkat. A jak jakoby čarovat v tom prostoru s těma slovama, až manipulovat, trošku jo, to tak je, to k tomu patří, to je jaký blbý slovo, ale on to tam je. Takže v tomhletom je dobrý. Pak je samozřejmě velká výhoda podle mě, že fakt má zkušenost z těch státních funkcí a skrz to, že mu můžou důvěřovat právě ty senátoři a politici, jo, a to mluvíme jako o tom velvyslanec ví tak na tom prezidentském úřadě, že prostě v tomhle okruhu se pohybuje, umí jazyky a tak. No a pak tady mám plus, mám zase toho Havla, jo, že to je negativní i pozitivní, jo, to je otázka, jo, že fakt osloví spoustu těch lidí, byl i jeden z těch, co ho navrhovala ta kroměřížská výzva, která tak jako failovala. Byl taky jenom takový negativní prostě něco. Ale jako by on nebyl přímo jej kandidát, jen o něm mluvili a on si jede teď sám za sebe. A takže jakoby má tuto tu podporu z této vlny. Tak jo, to by bylo všechno. Tak jsem se tím protoukl nakonec. Díky za dokoukání, pokud se vám to líbilo. Můj rozbor, hoďte lajčík. Určitě mi napište komentář, co si teda o tom Fischerovi myslíte. A uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě nejdřív jsou parlamentní volby. K tomu se taky dostanu, to jsem taky plánoval natočit něco, protože už se mi rýsuje, koho budu volit, ale to ještě necháme pěkně vyzrát. Tak jo, takže to je všechno. Ty vole, prší pěkně. Traktor, předjedu tě. A... takže to je opravdu všechno. Uvidíme se u dalšího videa. A do té doby čau.